Tak super, vítejte zpátky na kanálu Vakertos u dalšího videa z Hearthstoneu a dneska jsem si tady připravil video, v kterém chci otvírat paky. Vím, že jsem říkal v minulém videu, že jich chci otevřít 10, ale zbývá se jich 5 a už to prostě nemůžu vydržet, takže jsem se rozhodl, že teda otevřu. Oh, tak jsem si zvědavý, co mi tam padne. Ono by tam aspoň nějaká legendárka, tak co tady máme? Aspoň tak, nic. Tak jen si klasicky. Tuhle kartu hraju, takže ta se mi hodí. Nevím, jestli ji mám dvakrát. Je ten epic, ten na šamana, jo. Ty krásu. Jako hodně dobrý. A na Huntra zbrojnice to ještě ani nemám. Takže taky dobrý. Moc dobrý na Huntra teda, hodně dobrý. Jsem zvědavý, co vymyslím. Toho Warlocka moc nehraju. Jakož mě vážně nebere, tak co tady? No, 4 teda nic moc. Zlatá. Tak aspoň že tak. A tady rare. Pro všechny klásy, to si dám na toho. To si dám na mága. Jelikož tam mám 4 secrety. To by nemuselo být špatný. Tak jdeme dál. Třetí pak. Tak co máme tady? Nic, nic. Rare. No, zas Thailanta. Thailanta je výborný, to používám. Na Raguně. To je hodně dobrý. Tyjo, to ani nevím, že takhle karta tady je. To je asi nová. No každopádně super. Tak, co tu máme dál? Zase rare. Další rare. A legendárky furt žádný. Paladin, tohle mě moc nebere, ta paladinská. Tohle ani nevím, co znamená. A tak tohle je boží, zase zlatá karta. Murloc, na Murloc deck. No, ale fakt Murloci jsou hrozný. To už dneska druhá zlatá, to je docela dobrý. Rare. To už dneska padla kolikrát, to už není možný. Ale každopádně tady tu alfu jsem potřeboval. To je super, že mi padla. Tady to se mi taky hodí. A co ta rare? Pro paladina. No, tak aspoň tak. Vím, že tady to video bylo hodně krátký. A že jsem toho moc neodevřel. Ale tak, aspoň něco. Chci si můžete podívat na moje karty, když tak. Moc jich teda nemám, každopádně Thailandu taky využívám. Takže tu si okamžitě hodím do deku. Na Huntra to vidím jednoduše. Můžu 4x, ty krásu. Můžu klidně 2 rozebrat. Taky zbraň, to je první, to je super, že mi padla. Na mága se mi úplně úžasně hodí Thailanda druhá. Jelikož je používám, fakt se hoděj. Rouge, co mi padlo na Rouge? Druhej, no, nemůžu si stěžovat. Konečně to nějak ten deck začne něco dělat. Šamana, na ten Overlord prostě nemám rád tu schopnost Overlord, ale je to na ten šamana prostě dělaný. Musím se s tím smířit. A zase tady u Warlocka jsem zase mě rozčil ty damage, co dávají prostě mýmu hrdinovi. Nebo že mi prostě obětuju si kreaturu, no je to divný. Diskartnu si kartu. Nemám to rád, no. A tady 11 nových. Každopádně jenom to ve stýlu zlatý, to se mi fakt hodně líbí. Ten obrázek v tom. Alfa, tu používám, tu hrát budu. Steel Beast, toho bych mohl hrát taky eventuálně, no. Do Hunter decku, jakože je to ten Beast, no. 4-2 to není vůbec špatný. To jsem to dostal. 2 attack this turn, no, nevím. Asi bych to nehrál. Living Shield a tadyhle toho jsem viděl hodně často hrát. Dost lidí. No nic, to jsou tak všechny moje karty. Všechno, co jsem chtěl teda říct a ukázat. Takže se všichni mějte, odebírejte, lajkujte. Doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se u dalších videí. Třeba z Hearthstoneu. Se mějte, čau.